Pane Okamuro, jak se vám podniká v České republice? Já když tady slyším zástupce ODS, TOP 09, ČSSD a KDU-ČSL, tak mi připadá, že žiju asi v jiné zemi, protože údaje, které tady jsou ze Světového ekonomického fóra, tak my jsme na 115. místě ve vymáhání práva, před námi je i Pákistán a Mongolsko. Co se týče organizovaného zločinu, jsme na 71. místě, před námi lepší jsou i Kambodža, Malawi nebo Libye. Že jako, co se týče parametru start podnikání, jsme na 88. místě, lepší je to i v Zambii, i v Kazachstánu, je to šílené. To, co tady předvádí ty vlády, všechny doposavat, za poslední 6 let se 4krát zvyšalo DPH, děláte si z nás pokusný králíky. Svědčí to o totální bezradnosti a ekonomickému diletantství a amatérismu. Je to děsivý. V tomhle se opravdu podnikat dobře nedá. Dokonce i co se týče založení podnikání, tak prosím vás, jsme na 140. místě a před náma je i Zimbabwe, protože u nás na to potřebujete 9 úředních procedur, zatímco na Novém Zélandě pouze se registrovat online. To jsou nástroje na zaměstnanost. Usnadnit lidem začátek podnikání. Dále my navrhujeme snížit okamžitě sazbu DPH, obě dvě sazby o 1%. Máme to ještě k těmto konkrétním to je podpora podnikání, ale. Samozřejmě, ale my se budeme výši daní věnovat v oddělené kapitole, takže se na to určitě ještě dostane. Pánové, já vás poprosím o reakci. Přeci jenom být v těchto žebříčcích za Zimbabwe není úplně lichotivé. Já vůbec nevím, o kterých statistikách pan Okamura mluví. Tak jako neumím na to reagovat, to se neslobte. To prostě si umím taky napsat. Světové ekonomické fórum. Tak jestli vám studie Světové banky bude připadat lepší, tak tam jsme na 65. místě. Pane Kalousku, i vám dám prostor. Prosím, k čemu? Tomu, co říkal pan Okamura. Nehněvejte se, nevím, co říkal pan Okamura. Můžete mi položit otázku? Je?